Pan Břetislav Hlašínský je viceprezidentem cechu kamnářů České republiky pro techniku. Hezký den. Dobrý den. Když se řekne technika, tak to pro mě má takovou příchuť také výzkumu a zkoumání a nějakých vizí do budoucna. Jak je to v cechu kamnářů? Ano, máte pravdu, protože kamnařina je velice tradiční a staré řemeslo, ale v současné době se opravdu velice intenzivně rozvíjí. Takže my se stejně jako v jiných oborech neobejdeme bez spolupráce praxe a výzkumu. Předpokládám jako správný cech, že to opravdu uplatňujete a přenášíte do praxe, že to není jenom takový výzkum do šuplíku. Samozřejmě. Zejména slouží tento výzkum k tomu, abychom jaksi obohacovali a rozšiřovali vědomosti nás, kamnářů, a samozřejmě využíváme tyto výsledky a budeme dále využívat i v oblasti marketingu, to znamená ozřejmování významu topení kachlovými kamny z hlediska ekologie a účinnosti i mezi zákaznickou veřejností. K tomu jsme v podstatě zahájili spolupráci, dá se říct, s akademickou sférou, s výzkumným energetickým centrem v Ostravě. Takže to určitě uvítají vaši členové i jejich klienti. To je pravda, ale uvítalo to i samotné výzkumné energetické centrum, protože jsme společně zahájili projekt, který dosud nemá obdoby, to znamená kachlová kamna, individuálně navržená a postavená kachlová kamna se měří v kalorimetrické komoře, které jsou 3 v celé Evropě, a zjišťujeme naprosto přesnými postupy jejich parametry. No a pane viceprezidente pro techniku, jaké máte vize do budoucnosti? Těch vizí je celá řada. Víte, nejdůležitější je to umět zařídit, aby se potkali správní lidé, protože u nás v cechu máme hodně lidí, kteří mají velké ambice. Jsou to mladí, šikovní kamnáři s úžasným tahem na bránu. V poslední době můžeme říct i velice vzdělaní v oboru i v jiných oborech. A my bychom chtěli tento potenciál využít k tomu, aby se v budoucnu ta kamnařina profilovala vedle jiných zdrojů vytápění, lokálních zdrojů vytápění, jako skutečně moderní kategorie topení, vytápění rodinných domků a chalup. Z čeho se tyto věci financují? To je ten základní problém. My samozřejmě dneska získáváme peníze z darů, ze sponzorských darů od našich členů, ať už jsou to skutečně finanční příspěvky, anebo je to odvedená práce, zapojení se do nějaké činnosti bez nároku na jakoukoliv odměnu. Ale víme, že s tím do budoucna nevystačíme. Ten výzkum vyžaduje hodně finančních prostředků a pro příští rok máme připravenu žádost o finanční grant, ať už z prostředků Evropské unie, anebo z národních grantů. Tak já vám děkuji za rozhovor. Já také děkuji. Ten rozhovor je bezesporu důkazem toho, že v cechu kamnářů České republiky se ti správní lidé potkávají.